No, protože jsem to chtěl zažít, to, co se tady bude dít, to je celý. A myslím si, že je prostě skvělej a dělá to dobře, tak jsem si chtěl ten zážitek dopřát. Tak to vůbec nemám, protože si myslím, že se můžeme u něj, člověk nikdy neví, a můžeme se seknout klidně na tom, jak jsem dneska asi ráno vstál, takže kdo ví. Těším se, strašně.